Takže ahoj, je tady další zápas, budu hrát proti Baníku. Ostrava, jsem druhý, mám 12 bodů, první je myslím Liberec, ten má bodů 15. Minulý zápas Leo nastoupil, je druhý střelec, má 5 gólů, první je, hádejte kdo, taky od nás samozřejmě Matějovský. Má 6, teďka bych chtěl zase úplně stejně jak minule, Kleukeho dát na začátek a Kadlece asi ho tam dám dřív, ale taky ho tam dám. Je krásný aut. Teď tam bylo, že Plzeň vede s Duklou 1-0, Plzeň je myslím třetí, což mi je jedno, ale nevím kolik má bodů, což tak já se potřebuji 100% vyhrát. Minulý zápas jsem říkal, že asi natočím 3 videa, dneska jedno pak o půlnoci, rozhodl jsem se, že to video o půlnoci nebudu točit a zkusím se k tomu dostat v nedělu. Takže zítra budou 2 videa na 100%, dneska v pátek je neudělám, nestíhám, protože budem chystat, já jenom teďka rychle budu to dělat až v sobotu ráno, tam budou hodně brzo ráno a to je asi všechno, co chci říct. A pak to v nedělu k večeru a pak zase bych se snažil snažit se skoro každý den dávat tam. Už máme myslím tohle je 5. nebo 6. zápas. Spíš. Vlastně jedinou prohru mám s Jabloncem, co jsem byl hodně blbý, ne, já nevím přesně, já nechci blbě říct, to fakt nevím, ale mám 12 bodů, takže musel jsem jednou prohrát, no to je asi všechno a teď musím hrát. Takže Leo dal těch 5 gólů a Matějovský si dal 1, což mu bohatě stačilo na udržení na prvním místě nejlepších střelců. Takže teď ty střelce ještě dnes taky vyhrajou, Kleuke 5 gólů, pak mohl snížit za jeden zápas. Takhle kdyby si to dávali všichni, to je gól. To je gól? Ježíš, tak já asi přestanu trošku mluvit, asi Martin Lukeš mi dává gól na 0-1, takže Baník vede ve 30. minutě 1-0, což je hodně blbý, takový gól, jsem si neškrk, golman si spíš neškrk, ale tak máme tam Kleukeho, takže chápete, si to můžeme dovolit, máme tam Kleukeho, Matějovskýho, Kadlece, to jsou asi, mám určitě první 5, nebo tak první, já nejpsal, že kolikáte je ten Kadlec. A teď samozřejmě, jak vidíte, přenešení hry. Ježíš, to je vůl, on se tam rozběhne a pak se zastaví. Nezabil byste, no. Tak jsem mohl jít sám, já ještě se rozhodnu tak blbě. Krejčí. Krásná ulička na Tomáše Přikryla. Jaj. Hezký jsem ho tam ale našel, ale tak blbě jsem to dal. Jaj. Nevadí. Ještě mám celý druhý poločas a teď to vypadá velice nadějně a pojď. Zase takovej kousky, to není možné.
teďka Jarošík tam ležel, sice vůbec nevím proč, ale první poločas mám určitě prohraný, protože se nastavuje 1 minuta. Se ani za tu 1 minutu nedostane k ničí. Takže tady končí první poločas, začíná druhý, kde musím dát aspoň 2 góly a žádnej nedostat, což bude ten gól snad už nedostanu, ale hlavně by to teďka rychle chtělo dát nějaký. Pojď. Jo! Matěj Matějovský má 7 gólů v sezóně a tím si ujišťuje před Leo Kveukem první místo v tabulce střelců a mě pomáhá k vyrovnání nad Baníkem Ostrava na 1-1. Takže teď tam dám Kadlece už v 60. minutě, předtím minulý zápas mu tam bohužel se dostal až v 73. Nevím, jestli měl vůbec nějakou šanci, ale tady prostě nedal gól, takže teďka ho tam dám dřív, protože ten gól potřebuji dát. Minule jsem si ho tam nemusel vůbec dávat. Záleží, dobrá, Tome, pojď, Tome. Jo! Takže Leo Kveuke se dostává na hranu 6 gólů, čímž pomalu ale jistě dotahuje prvního Matěje Matějovského, který má 7 gólů, takže a hlavní zajišťuje nám tady ti 2 výhru a 3 body do tabulky, kterou hodně potřebuji, a třeba možná i dorovnání na Slovan Liberec, což by mi hodně pomohlo. Pojď tady. Jsem si vždycky rozběhnul ke mně a pak jak přihrál, tak pojď a jeba. Takže je tu střídání, kde Lea Kveukeho nahrazuje Václav Kadlec, Petr Grajciar nahrazuje Pavla Kadeřábka a Mário Holek nahrazuje Tomáše Přikryla. Asi tak všechno, to bude střídání 3 hráčů, což mi snad pomůže, vedu 7-1, on jednou vystřelil a dal gól, to je neskutečná bilance. Se asi jen tak nestává. Pryč. Teplice svedou 3-0 nad Boleslaví. Jsem se lekl. Já si chci myslet, pokud to bude 2-1, tak do 80. a je tu stává se střídání, Kadeřábek místo něj jde Petr Grajciar, místo Pavla Kadeřábka, místo Tomáše Přikryla jde Mário Holek a místo Leonarda Kveukeho jde Václav Kadlec. Hej! Pojď. Famózní. A děj. Mario. Není to Mario Věce, ale je to Mario Holek. Pojď Mario. Tak ta byla hodně vedle. Nevadí, na Baníku jde dolů Lukáš, nahoru jde Dropa, takže jediný střelec, který dal mi gól, tak odchází ze hřiště, což je dobrý. Aspoň snad už teď už nesmím dostat, nebo bych musel dát, teď jsem byl v tom offsideu. Ale vystřelil jsem si. Škoda, kdybych věděl, že tam nejsem, což by určitě dál, a to by byla 100% gólovka. Superovej Mario Holek. Zákrok a Petr Grajciar. Pojď Petr. A pojď a gol. Jaj, ale famózní střela. Sprint, taky hodně dobrý. Matěj Matějovský, jak vidíte, 4 asistence v lize, což ten bude taky jeden z nejlepších. Tyjo, škoda.
já si teď koukám až před brankaře, ale by to chtělo Jusku Husbauerovýho, který umí natáhnout dálky. Hezký, děkuju. Pryč, ne, pryč. Ježiš, já jsem... Můj zápas jsem porazil hlavu 6-0. Je to ten tým ne, ale náme, ne, jako tým jméno. A pojď. To je šance. Ne, já jsem smáčko Dčko, ježišmarja. Já se asi pícnu. Ale ještě 2 minuty do konce to snad vydržím. Teď jsem si mohl dát skádlecen gól na 3-1. Je tu výhra, jo! A to je asi všechno, takže vydávaj. A kdo nedal odběr, tak odběr, děkuji. A ještě se rychle podíváme, kolikátej jsem, snad budu nějak dobrý. Slovan Liberec vyhrá, takže tyjo, Teplice se, a jo, takže Teplice jsou první a to je všechno, takže příští zápas s Teplicema o první místo, děkuji.